Takže se podívej, jo. Tady máš krásnou plochu. Toč za prvé. Tady si dáme programy typu v uzavřeném formátu, jmenuje se to RAR, takže si najdeme RAR. Nebo i zip. Tady máme programek krásný, jmenuje se to ZTF Firmware Flasher. To si hodíme semka. Tohle to zavřem, tak, bum. Tak a tady vidíme programek ZTF Flasher, který otevřeme. Tady dáme Flasher. Tady dáme administrativní heslo. Tak. A tady to takhle zapneme. Hodí to sice error, ale nevadí. A tady máme krásný program ZTF Flasher. V položce options je tady port config. Tohleto, pokud víš, v jaký máš portu nebo v komech připojený telefon, tak tady vybereš číslo kom 1 neboli kom 12 nebo i víc tam toho je. Tady vybereš třeba například kom 3. Tu to taky zavřu. Tak. A teď, když to budeš mít, píchneš telefon do kompu a pak ti to bude fungovat. Ale musíš si to nejprve flashnout. Tady máme ještě na ukázku. Šup. Error. Nice. Tady máme server directory. To je softwarová služka. Tam dáš ten otevřený image, jak by se dalo říci. A pak tady máš fialovou krásnou šipku, která značí, že když se zapneš, tam máš toho dost. A bude ti pak telefon, co? Fungovat.